Proč jsi se přihlásila do Sokolské? Kvůli zkušenostem, protože mi baví psaní. Protože jsem chtěla získat zkušenosti. Protože jsem neměl žádné kamarády. Chtěla jsem zkusit něco nového. Protože jsem chtěla nabrat nové zkušenosti ve svém oboru. Já už si nepamatuju ten důvod. Abych poznala lidi. Praxe. Prachy. Protože mě to zaujalo a chtěla jsem nabrat nové zkušenosti. Co se ti vybaví při slově Sokolská 33? Rodina. Práce. Facebook. Super lidi. Radost. Zážitky. Zkušenosti. Super tým. Super lidi a super práce. Co ti na Sokolské nejvíc baví? Úplně všechno. Kamarád. Ty lidi. Atmosféra a to, že můžu pěstovat něco, co pořád vzkvétá a můžu od toho. Já nevím. Všechno. Fotit koncerty z nulté řady. Ví. Sokol nebo Sova? Sokol. Sokol. Asi Sokol. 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 Sokol.